German Fighting System pod trenérem Milanem Vašíčkem. 7 zápasů, 4 vítězství, 2 porážky, 1 zápas bez výsledku. Za Ostravu, Modré nohu, Daniel Dietrich! Červený noh, 28 let, 188 cm, 105 kg, Reinders MMA, pod trenérem André Reindersem. 6 zápasů, 6 vítězství, 4 KO, neporažený v červeném rohu, Michal Black Belt! Čistě, aktivně, neustále o vítězství. Nastupujete do hlavního a pětikového zápasu z tohoto dne večera, kde budete mít možnost bojovat o první historický pás organizace Octagon. Ukažte jim vám, ale jak to máte v televizi, tak to je právě doma. Jestli chcete, poznáte se a vítězte do sezóny. Thank you.
počítat. Dámy a pánové, titulový zápas čeká nečekané. Pozbuďte ho na boce do druhého kola. Thank you.
Launches out. Neskutečný výkon, obou borců, dámy a pánové, pozbuďte do třetího kola.